bych já mohl vypravovat, to by byla dvojka za války, tábor věrných, tábor Alvareze, a pak bych mohl vykládat o dvojice po válce, kde to nebyla jenom folklorní Střebova dvojka, ale kde jsme založili středisko dvojka, kde jsem vedl vodácký oddíl a tak dále a tak dále. Potom jsem tábořil úplně jiným způsobem, ale za to dlouhá léta. A po válce už jsem se do dvojky nevrátil, i když jsme tady se sestřami občas vídali. Mohu vám teda říct, my jsme se vídali i za době normalizace, že ta dvojka vždycky něco v českém snowboardingu znamenala. Jsou dva takové stoleté oddíly, mi dvojka a potom ještě vodní pětka, kde byla jiná velká skautská osobnost, Jaroslav Novák, také spisovatel, docela dobrý knížek pro kluky. A to je, my máme takový spor, já nevím, jestli jste si to uvědomili. Oni nad námi vedou za těch 100 roků v počtu šéfů Akademii věd. My máme jenom jednoho, oni mají dva, Pačese a Dillnerovo. My máme tady nedaleko Jiskru Rudolfa Zahradníka, který začínal náhodou u mě v Dlužině. A my ovšem nad nimi vedeme, a to na to buďte hrdí, v počtu ministrů. Oni mají jedno a my máme teda a některé velice význačné, jako Prokop Trtina, značný tedy spolupracovník spravedlnosti. Já jsem se ho ptal, proč nešel do školství a když jsme se setkali na Mírově, on mi říkal, že to nemohu dělat svému otci, protože jeho otec jako po první světové válce chtěl jako na to, byl tam státní tajemník, to dotáhl, takže on mu to nechtěl udělat, tak šel dělat Ministerstvo spravedlnosti, což se mu stalo osudný, protože co v této zemi ze spravedlnosti? Dvojka za těch 100 roků, co trvá, zhruba polovičku působila jako podzemní hnutí, neboli tyto podzemní místnosti jsou k tomu velice stylové. V mé době, o které bych mohl mluvit obšírně, od okamžiku, kdy nás zakázali, od přes příhodu, kterou jsem někde napsal, byla vytištěna, když jsme gestapu Jestřáb konkrétně vybrali zejména kroniky a klukovnu ve věži, když jsme tam šli pod nálepky gestapa a potom tedy další veselé příhody z prvního zákazu komunistického, z druhého zákazu komunistického. A takže oni, ty skauti, když se o tom nemluví a nevykládá se o disidentech, tak jako pokud jde o to podzemní vyhnutí, tak je leda, co dokázali. Tyhle ty obrázky, které tady vidím, a když bych se chtěl vrátit, ty ukazují tu hezčí tvář. Tu tvář veselou a tu tvář pod modrou brohou a pod sluncem a ve sluneční zátoce a Zelené, vidíš, já si pletu barvy. Prosím, neberte to politicky. To. Takže zelená zíčka. A to je dobře, protože scouting, jak všichni víme, je především, nebo má být radost, má být něco celého. Takže se veselí. To bylo krásné. Thank you.